Ahojte, v dnešním videu si zahraj hru Granny 1 a pokusím se ji i dohrát. Ano, dohrát. Snad to bude. Já už tak jsem ji jednou hrál. A jako je to docela strašidelný, ale ne tak moc. Ale jakoby je. Takže první tady prohledáme šuplíčky. Je napsaný Leave this house. Dobře, opustím ho. Poslechni tě, kámo. Granny, která mě zahlídla, že já si vezmu tohle a jdu pryč. Jdu úplně někam jinam, než jde ona. Krásně se tady schodím. Krásně schodím tohle. Tohle. A taky tohle. Takhle. Hop. Tady mám nůžky. Jo, už jsem ji tam viděl. A usmažíme si Granny. Už jde. Tak, aby se smažit. Mezitím já přestřihnu drátky. Drátky jsou přestřihly. Tady nic nemáme, jenom nějaký paper. Tak. Máme tady gasolín. Takže já beru gasolín. Tady to nepůjde. Takže to vezmu nádherně tudy. Dál ještě prohledám tohle. Tady. Máme kolečko. Tady je kus Granny, tady je part of shotgun. A tady je krmivo pro ptáky. OK. Tady je playhousky. Jo, to vím, od čeho je. Mezitím ještě jdu dolů. Tady to odemknu. Tam jsem. Tak. Já si nejsem jistý, jestli už je Granny naživu. Jo, je naživu. Takže já ji zase usmažím a získám si další čas. Mezitím dojdu nakrmit ptáčka. Já to zavřu prostě, Granny. Jak se to ještě snažila otevřít. Ty brďo. Tak jsem se fakt leknul. Tak, to jsem se fakt leknul. Takže. Mezitím jdu hore. Vezmu playhousky. A potom nakrmím tam toho ptakulína. Hop. A co máme tady? To je ten part of shotgun. Jdu sem. Sakra. Bak. Ven. Šup. Presto. Tady potřebuji ještě kolečka, myslím 2. Tak. Tady celý link. Šup. Dovnitř. Tak. Vezmu krmivo pro ptakulína.
Takže Granny by měla jít, myslím, hned semka. Pokud se nemýlím, protože jsem tam zacínkal. Au. Ale okej. Adu. Tak. Teď se podívám. Tady máme toho, to je velice dobrá věc. Tady otevřu. Šup. A máme první kolečko. Tady nic není. Máme celou shotgunu. Tady ještě mi chybí jakoby ty 2 kousky, ale já vím, kde jsou. Že rovnou Granny přilákáme sem a zase ji osvěžíme v sauníčce. Tak. Granny. Pojď si do sauníčky. Pojď si do sauníčky, Granny. Tak teď jsem se fakt lek. Já jsem se lekl, že to nestihnu zapnout. Takže Granny se smaží. Tak, co dál? Jo, vím. Musím počkat, až se Granny osmaží. Nejde, viď? Takže Granny je pěkně osmažená. Jako uhel. Já si vezmu tohle. Říkám, že si to vezmu. Pozor, Granny. Šupně spadne. A máme tady weapon key. Ten si rovnou čmajznu. Jdu sem. A jdu sem. Jdu semka, takhle. Šup. Ať to odsejpá. Šup. Tady se vezmu crossbow, naplním to. Teď se podívám, co máme tady za zdmi. Hello. Šup, tady máme mediu. Za tajnou zdí. Chtěl by se to postavit, ano, to jsem udělal. Šup, tady nic není. Takže jdu semka. Tady máme kód a part of shotgun. Jdu ještě dolů. A víte, kam jdu? Ještě dolů. Dojdu semka. Šotnu to takhle. Ono to krásně trefí. Já si vezmu hammer. Chudák týpek. Já si vezmu hammer. Ty krásu lidi, tak teď jsem se fakt leknul. Já tu Granny musím zase usmažit, aby jsem si získal čas. Do prkínka. Nevadí. 1 prohra. Ještě nic není, nebo jako 1 umřetí ještě nic neznamená. Mám myslím na to 3 dny, možná, asi. Takže. Rovnou šmajdu tohle, jdu sem. Tady si to zčeknu, nic důležitého, jakoby hodně tady nemám. Potřebuji vědět, kde je Grenas. Granny. Dobrý den. To je Granny. No jasně, že je to Granny. Ty vogo. Spadl ti obrázek, viď? Do prčice rychle. Speedrun. Gasolína drop. Šup. Granny teď ranuje semka.
je velice naštvaná. Šup, šup. Ta se zase smaží. Já si vezmu kolečko. Zatím mi to docela vychází podle mého plánu. Podle mého krásného plánu. Šup, šup, šup. Už trošku kulhám, ale tak to ještě nic taky neznamená. A já si myslím, že potřebuji 2 kolečka. Nejsem jistý, ale myslím, že potřebuji 2 kolečka. No, ještě 1 kolečko. Takže šup, šup. No, počkat. Šup, šup. Hopla. Hýsa. Šup. Adu. Adu. Adu, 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 adu. Adu, adu. Šup, šup. Pro jistotu s ním. Potřebuji kladivo. Tady to dropnu. Potřebuju hammer. Do prkínka! Proč musí být Granny úplně všude? Granny je snad já nevím kde. Look at this right here. 102,000 gems in my account for free. Just download. To mě nezajímá. Color Turbo. Nevěřte tady těm reklamám. Jsou to podvodníci. Krásný 3. den. Tak. Počkat, tak to je asi poslední, ne? Do prkínka. Počkat, já potřebuji Granny střelit s tou puškou. Granny. Where are you? Šup, šup. Ram. Je část auta. A Granny? Jo. Vždycky, když jakoby tak tady to kolo se začne dít, no tak jasný, že po vás jde Granny. Takže po mně teď Granny nejde. A dobrý, jsem v autě. Tak. Dobrý, Granny je tu. Ale ne na dlouho, protože jí zavírám dvířka a jdu jí smažit. Takže Granny se smaží jako úhel. Jako mastný uhlík. Já mezi tím ještě rozpáčím tohle. Já taky. Tě taky vidím, Granny. Víš proč? Protože já nejsem slepý. Jako ty. Šup. Teďkom potřebuju druhou část. Tak. Šup. Gun part. Tak, jdu semka. Nádhera. Co? A jo, vlastně, já jsem si to hodil semka. Šup. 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 Ha. Granny. Graňáku. Užíváš si saunu?
Granny. Já se bojím, že tady na mě někde bafne. Že udělá bu. Granny. Kde pak jsi? Granny. Ha. Takže Granny dostala totální Brexit. Nebo jakoby nebyl to Brexit, ale jakoby spadla. Takže Granny spadla. Teď se jí vysměju. Granny, ale musíš jako uhnout. Přes tebe to nejde. Šup. Tyjo, já se bojím, že se Granny probudí. Dobré. Jdu odšroubovat a šup a mám, co to je? Padlock key? A co ti můžu? Padlock key. To mi něco říká padlock key. Padlock key, to mi něco říká do prčic. Tohle? Takže vrátka jsou otevřené. Ještě na... Tam je watermelon. Já to vidím. Já nejsem slepý. A tím pádečkem je padlock key i odsud. Šup. Takže padlock key už nepotřebují. Teď se jenom nenechat chytit od babičky. Šup ciřink. Nepotřebuju ještě na něco ty nůžky. Pro jistotu si je vezmu, já bych chtěl strašně utíct autem. Ale ono je to hodně těžký hledat jakoby ty části. Něco. A ona jde ven, Granny. Teď jde slyšet, že Granny utíká ven. Je spotřebuji kódeček. A nebo že bych utekl tím jiným. A já tě nevidím. You see me? And I don't see you. Because you are Granny. Granny! Pojď sem. Já tě střelím. Granny. Dělej. Pojď sem, Granny. A šup. Dobrý, já jsem se lekl, že po mně vystartuje. Jako Granny. Takže, pokud nevíte, co jdu dělat, uhni. Pokud nevíte, co jdu dělat s tímhle, tak to je to. Že to, jak jsem to tady otevřel, tak to bylo od tohle, jsem tady knížku. Nevím, co se stalo. Jestli mi to něco dalo. Nebo ne? Asi ne. Takže to bylo úplně k ničemu. Ale to nevadí, aspoň něco jsem urobil. Co máme tady nahoře? Zajímavé. Kladivo. Jasně, teď mi to až docvaklo. Kladivo. Pojď sem ty jedno nezbedné kladivo. Dobrý. Já zdrhnu před Granny. Jsem to vyrval bez kladiva. Tak já jsem nějaký gigačet. Něco? Kárky. I got the kárky. Já potřeba, aby jsem šla Granny. Baba.
Já ti teď krásně zdrhnu. Mezitím si nádherně nabiju Granny a střelím tě. Granny. Muchecheche. Já se chci podívat, jak se jako dostat na druhou stranu. Já jako nevím jak. Spotřebuji nějaký klíč. To prostě zamčej. Když je teď Granny fuč, tak já něco zkusím. Bude to velice riskantní, protože mě teď po mně jde 100 pro Granny. A semka. Drop. Co stane? Samara. Samara. Co je kostelo? Prostě se jenom objevila Samara. Aha, tak to je pěkný. Aha, tak figurínu to neschodí. A mě by to schodilo. To je parádička. Au. No tak to je v háji. Granny, mě nechytíš. Děj, ber to. Prkínka. Ty jsi fakt taky k ničemu postavil. A co je tam to za klíč? Jsem asi ještě neměl, ne? Teď vem to. Granny. Boom. Haha. Ty krásu, já tu Granny fakt krosím. Ta dostává ze všech stran záhul. Za bráno. Co je tady to? Spider key. Co je spider key? Spider key. To nevím, o čo je. Jsem v životě předtím neviděl. Tak každopádně si vezmu tady ten kousek obrázku zase. Vezmu to. Doranuju až tam. Teď si vezmu krásně kód. Ty vogo, ale ono se to nezdá, ale to je docela dlouho. Dělej. Kódeček. A co je tohle? I need to cutting pliers. To jsem někam zahodil do prkínka. Se nepamatuju kam. Semka do sklepa možná. Maybe. Možná semka? Ne. Ach jo. Já vím, že jsem říkal, že se na něco budou hodit, ale nevím, kam jsem je zahodil. Babi? Nevidíš mě? Do prčic. Totiž nevím, kam jsem je zahodil. Granny, víš, kam jsem je zahodil? To určitě budeš vidět, viď? Semka? Oh. Já fakt nevím.
To po mně pořád jde. Šup. Já přemýšlím, kam by se mi zahodil. Maybe semka. To vezmu a tímhle se dáme sem stanovat. Semka. Pojďme, se přeze mě nedostane. Počkat, ale jak bych jinak utek? No, prostě jinak bych nemohl. Granny musíš zmrznout. Granny? Jdu zabugovat Granny. Ne? Granny? Kam kde je? Aha, ono jí to nestalo. No tak já jsem dead. Já jsem čekal, že jí to stane. Do prčic. Lidi, to není dobrý. Aha, já už jsem myslel, že jsem umřel. Ne? Tak asi jsou jen 4, no jasně 4 dny, protože už jsem od krve. Chtělo by to tu kuši. Já jsem dead. No tak to je v háji. Lidi, to jsem trošku pokadil. Jakoby trošku hodně. Ještě je to zase za reklamu. Co to je za kravinu? Bože můj. Pryč z toho. Nechci nic dělat. Nechci, říkám. Taky vás štvou tady to blbý reklamy. Úplně k ničemu, ty krás. Pardon, že jsem tak angry, ale já to prostě nemám rád. Podle mě to nikdo nemá rád. A já chci střelit Granny. Počkej, já jsem živý? Já jsem myslel, že mě už Granny trošku jako pohřbí. Granny, pojď si pro ránu. Bum! Ha. Takže kde jsem to nechal? Asi nahoře, ne? Teď si nepamatuju, kde jsem ty nůžky nechal. Jo, tamhle. Už vím. Spiderky. Pořád nevím, od čeho je. Nebo mě ani nenapadá, od čeho by mohl být. Tady fakt nic není. Kámo. To je špatný. Ač to, jak mě to zmrazí. Nezmrazí. Tak čmajs. Tady to schodím. A měla by být na dílek minutu pryč. Co mám ještě udělat? Master key. To je zase co master key? Ten kde mám sehnat? To je co? To já nevím. Ani se to asi nedozvím. I need the car key. Vždyť jsem ho už tady měl. Ach jo. Já jsem ho někam zahodil, ten car key. Že nevím kam. Já s tím zahazováním jsem fakt už nezvladatelný. Proč mi to prostě v té mý blbý hlavě nezacvaklo? Že by to mohlo být od kufru, když je to car key.
Doslova to napovídá. Karky. Doslova. Ale já, mistr Velikán, ho prostě musím někam zahodit. Nevědomně kam. Měl jsem, doufám, ten Karky, ne? Nebo já nevím, kam bych ho zahodil. Granny, nechceš mi pomoct? Granny, pomoc mi, najdi mi Karky, prosím. Granny, najdeš ho? To je Karky, ne? Jo. O můj bože. O můj bože. I got Karky. Šupanec a mám melouna. Šupanec. Fuel. Teďkon se nám pomodlit, že tu není Granny. Není, mám štěstí. Ty krása, já se strašně bojím. Že mě Granny někde najde a zabije. Šup. To je spark plug. To je od auta, ne. Do prkínka. Lidi, zatím mi tady ta hra nepřeje, ale že vůbec. Spark plug, jo, já vím, o čem je spark plug, to už to je tady to. Šup. Kdyby ti to nestačilo, mám ještě benzín. Schovat se. Granny je tady. Dobrý večer. Tak to málem zdrhla. Granny, usmažíš se? Já nevím teďko, co mám robiť. Potřebuju nějaký ten divný klíč. Jo, a já si už si vybavuju, kde je ten pedlák. A můžu jí to nastříkat do ksichtu. Já už jsem tady tu hru toho udělal strašně moc. A dívejte. A prostě mi to zamrazí. No. Pust mě, říkám. Tady ten mrazič je strašně divný. Jakoby, že je neskutečně divný. Remote control. To obejdu. To je parádově. Takže Granny poranuje hned semka. Se zpamatuje. Dámy a pánové, a já se bojím. Mám peprný sprej. Jí to nastříkám všude. Granny? A tady je. Granny. Spapej si to. Co?
Aha. Ne. Já jsem tam u melounu. Ne. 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 Aha. Když to rozpajcovalo meloun, tak to asi rozpajcuje i mě. Aha, game over. Tak to je paráda. Já si myslím, že dobrá hra. Fakt mi podle mě dařilo. Příště bych to zkusil dohrát a zatím zdarec.